Ahoj, Pavel Jakub Ryba. Rád bych vám představil auto Citroën C5X plug-in hybrid, který nám zapůjčila firma Citroën Česká republika, s tím, ať si ho vyzkoušíme a abych jim popsal svoje zkušenosti s jízdou. Protože já sám v Citroenech už jezdím 35 let, tak s tím mám nějakou zkušenost, zejména teda s hydraulickými autama. Tak se pojďte na tu krasavici podívat. Tak tady ji máme. Vidíte ten krásný, mohutný předek, má krásný design, to se jim zase ve Francii podařilo. Hodně jí sluší tato zrovna modrá barva s černou střechou, šíbr. A z boku je to auto velice elegantní. Sluší moc krásný 19 kola a vypadá jako rodinný vůz, nebo vypadá to jako rodinný vůz, ale má to sportovní prvky. Krásný. Já v tom dokonce v těch autech vidím nějaký prvky z původních aut Citroena CX, XMK i C6. To auto má i krásný zadeček, jak krásná panička. Dobrýž, ukážu vám kufr. Písmeno O otevřít. Trvalo mi to, než jsem na to přišel. Aha, tak my tu máme ještě nákup, tak se nenajde, aspoň to vidíte. Do tohoto prostoru se vejde 540 litrů, což je docela slušný. A když se položí sedačky, tak to auto má 1640 litrů. Takže vlastně, já to zavřu, to je taky zajímavý, hezký zvuk. Moc se mi to líbí, když jsem to poprvé zkoušel u nás doma před barákem, tak jsem myslel, že jdou popeláři. Jenom k té velikosti ještě Citroën v současné době vlastně nedělá kombíky, ale tohle je skrytý kombík a je to velký auto, krásný. Rád bych vám ukázal místo na zadním sedadle. Měřím 182-183 cm. Takhle se do toho auta krásně vejdu a nad hlavou mám ještě asi 8 cm, že se mi tady sedí krásně. Úžasný. Půjdu dopředu. Tak teď bych vám rád ukázal motor. Zaplať pámu, tohle auto má skutečně i motor. Je to 1.6, 185 koní, benzín 4válec. Samozřejmě je to hybrid, takže má pomocný motor, který společně, společným zápřahu, když to vezme motor i elektromotor, tak umí 225 koní a umí s tím autem hezky zacloumat, protože v papírech má psáno 7,9 sekund na 100 km zrychlení. Převodovka, ta je 8stupňová, řadí teda fantasticky. Je to automat, vidím změny rychlostních stupňů pouze na displeji. Vůbec to není cítit, že by to nějak s autem škublo nebo něco udělalo. A to samé v podstatě přepínání z elektromotoru na benzín. Slyším jenom, že se zapne motor. S autem to nehrcá, nějak to s ním necloumá. To je asi všechno, takže ten běh toho motoru je prostě úplně úžasný. Takže teď jsem si sednul dopředu, sice vidíte, že sedím jako hodně vzadu, to je kvůli nastupování, aby se hezky dobře nastupovalo, tak teď zmačnu pedál, nastartuju a vidíte, sedačka se mnou popojíždí do polohy, kterou jsem si předem nastavil. Palubní obrazovka, tachometr a vepředu head-up, to je to, co tady vnímám úplně nejvíc u sebe. Ještě jsem chtěl říct k interiéru, že kompletně to celé auto, nejen sedačky, ale celé je v kůži. Je to nádherná, krásná, měkká kůže. Akorát tady vepředu je nějaký plast, takový jako mramor. A ještě v noci je celá palubka podsvícená ze spoda, vypadá to moc skvěle. Co se týče jízdních vlastností nebo ovládání, je fantastický ten volant. Strašně se mi líbí, i jak je trochu čtvercový. Krásně drží stopu auta a posilovač není měkký ani není tvrdý, je prostě takový ideální, že se s ním opravdu hezky jede a s tím autem se člověk hnedka zžije, připadá mu, jak s ním jezdí celý život. Hezký.
Alpy. Jak jsem povídal na začátku, tak já jezdím v hydraulických autech a to jsou prostě dokonalý auta, to jsou letající koberce. Tady u toho auta je to řešený jinak, že firma Citroën odešla už od hydrauliky, což je teda veliká škoda, když už ji tak krásně vymysleli. Tady to řešili klasickýma tlumičema, který mají ale hydraulický dorazy. Vidíte, že to auto se chová tak stejně jako podobně jako DS, CX, Citroën, XM a C6, že to jsou ty vlajkoví lidi, kteří se takhle hezky houpují po té silnici. Je to příjemný, já jsem na to zvyklý, takže mě to dělá dobře. Hezky to auto pluje. Samozřejmě nikdy to není a nebude jako opravdová hydraulika. Je to opravdu jenom simulace, ale pro lidi, kteří jezdí nebo to neznají, tu objízdu s hydraulikou, tak jim tohle bude připadat jako létající koberec, což je fantastický. Pro mě to tak není, ale přesto je to příjemný. Co se týče spotřeby, tak auto, když jede čistě jenom na benzín, což jsme teda jeli my, tak nám se podařilo dokázat 5,9 a 6,2 litru. Prostě takhle jsme jezdili během této cesty, těch 5000 km. Jeli jsme na režim komfort a ten komfort taky samozřejmě používá elektriku lehce, takový na rozjíždění nebo když jsme někde ve frontách, nějaký štav na dálnici. Pak je tady režim sport, ten opravdu jede jenom na motor, takže nevyužívá vůbec elektriky. A to auto je živý, využívá celý 185 koní motoru. Ale je to tvrdší, ale sedí to na silnici. Kdybych jel jenom na elektriku, tak je na dojetiny jenom čistě na 50 km. Když zmačnete hybrid, tak vlastně spolupracuje elektrika s motorem a když máte to auto plně nabitý, musí být nabitý z nějaký stanice nebo u vás před barákem, tak to auto dokáže jet tak za 2,5 litru benzínu, což je geniální, ale bohužel to není na dálku. Jo, protože plně nabitá baterie spolu s motorem ten výkon využije na asi zhruba 100 km, takže jezdit okolo baráku. Jestliže baterii nenabíjíte, tak se auto samo nabíjí. Já to tady mám nastavený, aby se to nabíjelo do 20 km. Já jsem za celou cestu vůbec nenabíjel, protože mi připadá nesmysl jet každých 100 km a dobíjet si naplno baterii, abych využil ten plný výkon a měl jsem spotřebu teda kolem 2,5 litru. Ještě, že máme hybrid, protože to je úžasný, nebudu si představit lidi, kteří mají celoelektrický auto, protože já tady sleduju, že mám už jenom dojezd na 14 km na elektriku, což tady krásně v těch Alpách můžu takhle hezky jezdit, ale ještě tam mám 80 km na benzín. Tady člověk s elektrickým autem musí zažívat strašné věci. Vředové choroby, zvracení, čekání na další nabíječku, jak na smilování. Nechtěl bych to zažívat. Zaplať pánbůh, že je tady motor. Za celou dobu, co jsme projeli Itálii, tak vůbec jsme ani jednoho tohoto Citroena nepotkali. Ačkoliv teda dost mě připadá, že to je země i Citroenů. Že Frantíku jsem podařil udělat hezký design a to auto je opravdu nádherný a opravdu zajímavý. Což vidím i tady na silnici, jak jedeme po Itálii, že lidi čuměj, koukají se na ten design a dokonce i někteří přišli se zeptat, co to vlastně je za auto a jak to vypadá, jak to jede, což mě teda velice potěšilo. Takže ahoj, vrátili jsme se právě z Itálie, to je asi vidět změna v oblečení. Chtěl bych vám teď ukázat vlastně po celé té zkušenosti, po celé té jízdě. Jeli jsme opravdu po Itálii 4200 km a celkově auto budeme vracet s nájezdem 5000 km za 3 neděle. Chtěl bych vám ještě ukázat elektriku, jak se to vlastně nabíjí, o tom se vám nemluvil. Tady teda vidíte dokonce i kufr, který je prázdný s tím nákupem. Tak tady vám představím to, co k tomu dodávají. Tady je otvor, do kterého se strká ten kabel, anebo který je teda do stojanu a tohleto, který je na domácí dobytí prostě z 220.
To je celý. A teď bych se radši posunul dovnitř, protože tady je fakt strašná kosa. Takže takový shrnutí času, který jsme strávili s tímhletím autem. To auto je strašně příjemný, je fantastický, bylo by dobrý pro rodinu. Ještě, jak jsem říkal, je to veliký, to, co jsme nakoupili a co jsme přivezli, takže ten nákup se nám to vyšel, takže je to právě to ještě skrytý kombík. Co se týče toho dojezdu, jsme fakt jenom použili ten režim komfort, že jsem teda nenabíjel, jen jsem si nechával dobíjet rekuperací, což mi stačilo, že po městech rozjezdy a na dálnici, kde byli štahu, jsme používali elektriku. Já, co bych u toho auta změnil, překvapilo mě teda, že to fakt dobře péruje. Jo? Není to C6, není to hydroaktiv, žádným takovým, ale jako vůbec mi to nevadí a mohl bych s tím jezdit. Fakt jsem si s tím docela zžil, že to je příjemný. Jediný, co bych teda udělal, že bych tu díru, kde je ten otvor na tu elektriku, bych zadělal, nechal bych někde jenom na 220 a doplnil bych auto o nádrž tak o 15 litrů benzínu, aby bych totálně spokojený, protože to je úžasný. Nehodlám jezdit dálky, protože jezdíme dálky a nehodlal bych s tímhletím autem jezdit dálky, že budu někde po nějakých 100 km dobíjet si na 12 kW baterii, abych jel chvilku na spotřebu 2 litrů, 2,5 litru. To mě prostě nezajímá, protože jsem říkal tu Itálii, prostě jsme měli 5,9 a 6,2. Když jsme dojeli těch prvních 1600 km, tak jsme měli 5,9. Takže to je prostě úžasný, to auto jede to rychle, krásně to reaguje, krásně to drží na silnici. Je to fakt, volant, už jsem říkal, prostě to se mi strašně líbí. Teď jsem teda jezdil v C6, zase když jsme se vrátili, tak C6 je proti tomu prostě král, to je královna. Ale trošku mi teďkon u ní chybí ten lehký volant, jo. Ona je přeci jen trošku jako na tom volantu tuší, že to servo není takový, ale to je jedno, to je jediný rozdíl a po tom volantu mi bude smutno. Dovedu si představit, že bych to auto fakt mohl mít. I moje žena, že? Ano. Ano? Ano. Ne, fakt se nám to líbí, moc se nám to líbí. Jsem s tím docela spokojený a děkuju teda ještě za tu možnost Citroën Česká republika a jmenovitě Františkovi Neumannovi, veliteli Citroën Česká republika, která patří pod firmu Emil Frey. Ne, fakt děkuju, jsem moc rád, že jsem to mohl vyzkoušet. Jediná škoda, že už neděláte hydraulické auta, ale tohle auto si dovedu představit, že bych ním mohl jezdit. Moc se mi to líbí. Děkuju, hezký den. Čau. Vůbec by mi nevadilo, kdyby mi Citroën Česká republika tohle auto dalo, protože já si myslím, že by mi slušelo a bylo by to fajn. Jako nezlobil bych se.